Příbramské kulturní léto vstupuje do své druhé poloviny. Jeho pevnou součástí je také program v Lesním divadle v Podlesí. Na co se mohou diváci na této scéně ještě těšit, to nám řekl vedoucí Městského kulturního centra Vlasta Ševr. Co se týče Lesního divadla, opět program Lesního divadla je poměrně takový hutný. Střídají se tam divadla, koncerty, pohádky pro děti. Je to skvělý prostor zrovna na ty pohádky, prostě má širokou fanouškovskou základnu. Bude zde takový elektronický projekt pro šmekry známý Midi lidi a uzavřou to fešáci, kteří slaví letos 55 let. My jsme rádi, že zůstávají tradiční divadelní hry divadla Antonína Dvořáka, divadlo Skalka, divadlo Za vodou a určitě bych i zmínil 4. září, kdy bude připraven takový multižánrový a širokospektrální program o brdském Fabiánovi. S Příbrami Radek Ctibor.